Své kořeny si v centru Prahy připomnělo téměř 500 krajanů z 9 zemí světa. Tradiční vrchol Mezinárodního folklorního festivalu Krojovaný průvod chtěl taky upozornit na fakt, že české a moravské tradice, zvyky i písně sami Češi už skoro neznají, na rozdíl od těch, co žijí daleko za hranicemi. Zpívají jako Češi nebo Moravané, mají stejné kroje, tance, tradice a zvyky. V Česku se ale většina z nich nenarodila. Kulturu a jazyk si předávají z generace na generaci, jako třeba Šubrtovi z rumunského Témešváru. Ještě máme babičky, dědečky, potom máme i tradice. Kroje, ve kterých přišli vzdát hold prvnímu prezidentovi Československa, střeží jako rodinný poklad. To jsou originální, pocházejí z české, z čisté vesnice Gerník. Tak to jsou ještě od našich babičků, možná už mají 50 roků. Sebe i své potomky o rodném kraji předků učí i jeden z nejstarších krajanských spolků Evropy, Záhřebská česká beseda, založená v roce 1874 Josefem Václavem Fričem. Máme českou doplňovací školu, máme školku hernu, kurzy jazyka. Každou středu máme nějaký záměr a opravdu jsou to různé. Jsou to vzpomínky na starou vlast, jsou to určitá významná děje z našeho krajanského života. V zahraničí žije na 3 miliony lidí s československými kořeny. Krajanská sdružení se proto snaží držet při životě co nejvíc tradic. Se od nich učíme uvědomit si, že náš jazyk je nádherný, že naše tradice je dobré, když už nezachovat, tak alespoň znát. A stejně tak s písněmi i s tanci a s tím vším, co s tím souvisí. A oni nás to vlastně přišli učit. Na letošní 4. ročník Krajanského festivalu se sjelo rekordních 40 souborů. A podle předběžných přihlášek pořadatelé doufají, že příští rok jich tady bude tančit a zpívat mnohem víc. Markéta Šenkýřová, Česká televize.